V roce 1929 americký astronom Edwin Hubble z observatoře California Mount Wilson dosáhl jednoho z největších objevů v historii astronomie. Během pozorování hvězd obrovským teleskopem zjistil, že vysílají načervenalé světlo v závislosti na jejich vzdálenosti. To znamenalo, že hvězdy se od nás vzdalovaly. Protože podle známých zákonů fyziky má spektrum světelných paprsků pohybujících se směrem k pozorovateli barvu fialovou, spektrum světelných paprsků vzdalujících se od místa pozorovatele má tendenci k barvě červené. Během Hubbleho pozorování bylo objeveno, že světlo hvězd se blíží barvě červené, což znamená, že se od nás neustále vzdalují. Potom však Hubble objevil další důležitou skutečnost. Hvězdy a galaxie se vzdalují nejen od nás, ale i od sebe navzájem. Jediným závěrem, který můžeme odvodit z tohoto poznatku, je ten, že vesmír, ve kterém se vše vzájemně vzdaluje, se neustále rozpíná. K lepšímu porozumění můžeme vesmír přirovnat k povrchu nafukujícího se balónu. Stejně tak, jako se body na povrchu balónu při nafukování od sebe vzdalují, tak se i objekty jeden od druhého v prostoru pohybují a vzdalují v závislosti na expanzi, rozpínání vesmíru. Tento fakt byl teoreticky objeven již dříve Albertem Einsteinem, který je považován za největšího vědce 20. století. Ten ze svých teoretických fyzikálních výpočtů odvodil, že vesmír nemůže být neměnný. Nicméně svůj objev odložil, aby se nedostal do konfliktu se známým a rozšířeným názorem té doby, modelem statického neměnného vesmíru. Později Einstein označil svoje jednání za největší chybu svého života. Co znamenalo rozpínání vesmíru? Rozpínání vesmíru znamenalo, že kdyby bylo možné cestovat zpět v čase, vesmír by prokázal svůj původ z jednoho jediného bodu. Výpočty ukázaly, že tento jediný bod, v němž kotví všechna podstata vesmíru, by měl mít nulový objem a nekonečnou hustotu. Vesmír vznikl expozí tohoto jediného bodu s nulovým objemem. Tato velká exploze, která určila počátek vesmíru, byla pojmenována jako Velký třesk a stejně tak byla nazvána i teorie. Musí být konstatováno, že nulový objem je teoretický výraz používaný pro deskriptivní, popisné účely. Věda může definovat pojem nicoty, jenž je za hranicemi lidského chápání, pouze jako vyjádření bodu s nulovým objemem. Ve skutečnosti bod s nulovým objemem znamená nicotnost. Takto vstoupil vesmír z nicoty do své existence. Jinými slovy byl vytvořen. Tato skutečnost, která byla objevena moderní fyzikou až ve 20. století, byla zaznamenaná v Koránu již před 14 stoletími. On je stvořitelem nebes a země. Teorie Velkého třesku ukázala, že počátkem všech věcí ve vesmíru byl jeden objekt a tyto věci byly potom rozděleny. Tato skutečnost, nově objevená teorií Velkého třesku, byla zaznamenaná v Koránu již před 14 staletími, kdy lidé měli o vesmíru jen omezené znalosti. Což pak nevěřící nevidí, že nebesa a země byla sešita a poté my jsme je rozpárali. To znamená, že veškerá hmota byla stvořena velkým třeskem z jednoho objektu a sformována v současný vesmír jeho rozdělením. Rozpínání vesmíru je jednou z nejdůležitějších součástí svědectví, že vesmír byl stvořen z ničeho. Ačkoliv tento fakt nebyl vědou až do 20. století objeven, Allah nám tuto pravdu oznámil v Koránu, zjeveném před 1400 lety.
Je to on, kdo vybudoval vesmír s naší tvořivou mocí a vždyť to jsme my, kdo jej stále rozšiřuje.